Krásné středeční dopoledne, milí posluchači, pořad na place, Radiožurnál Sport, u mikrofonu je Ladislav Hampl a se mnou ve studiu sedí bývalý sportovní redaktor, kdysi velmi populární Večerní Prahy, dopisovatel magazínu Fotbal, později redaktor týdeníku Sport, okusil i svět fotbalu na druhém břehu. 17 let s přestávkou působí v oddělení komunikace Fotbalové asociace, z toho byl celkem 9 let ředitelem tohoto oddělení. V pozici tiskového mluvčího národního týmu působil ve 100 mezistátních zápasech a spolupracoval tak nejen se 4 hlavními trenéři, kteří se nejvýznamněji zapsali do samostatné české historie, ale i se stovkami reprezentantů. Totéž platí i o více než 100 utkáních reprezentační 21. Od roku 1988 byl na všech mistrovstvích Evropy a na 5 mistrovstvích světa. Je předsedou Komise pro historii a statistiku FAČR a je tajemníkem Nadace fotbalových internacionálů. Já tady ve studiu vítám Jaroslava Kováře. Dobrý den. Uf. Abych pravdu řekl, tak to ani nevím, že to jsem tolik udělal, ale dobrý den, děkuji za pozvání, jenom bych maličkost opravil, nejsem předsedou komise, býval jsem a teď jsem 2 roky sekretářem komise. Tak sekretářem, omlouvám se za tuhle tu špatnou informaci, ale prostě v té komisi jste a tam spolupracujete. Začneme, pane Koláři, úplně od píky, budeme se dneska bavit o Kopané a budeme se asi s radostí bavit o Kopané, protože s tou jste zažil poměrně dost krásných zážitků a věnujete se jí vlastně prakticky, řekl bych, skoro celý život, i když vy říkáte, že ne, že jste s ní začal až někdy v 35, ale ta láska musela být někde úplně od začátku už. Ano, byla od začátku já a prakticky, co pamatuju, tak jsem vždycky tíhnul k fotbalu jako malý žáček. Ještě v Milesku jsme chodili s klukama hrát za barák, pak jsme hráli za Milesský fotbalový klub. Profesionálně jsem hrál asi tak 3 měsíce za Vodní stavby Tábor 3. ligu, protože jsem přišel do Prahy studovat v roce 70, tak jsem toho musel nechat, ale a už jsem do toho Tábora nedojížděl, takže já jsem toho jako hráč moc nedokázal. Myslím si, že o to víc jsem se pak mohl věnovat tomu takové té práci podpůrné v zákulisí, ať už teda na té straně novinářské, anebo na té straně, jak já říkám, na druhém břehu, to znamená té funkcionářské. Mimochodem, každému bych přál z novinářů třeba, aby si to mohl vyzkoušet tak, že by si vyzkoušel jeden i druhý břeh, protože myslím si, že by to oběma stranám velmi pomohlo. Myslíte k nějaké objektivitě toho pozorování té druhé strany? Ano, já si myslím, že to je o tom, že samozřejmě by to samý platilo asi pro funkcionáře, aby si mohli vyzkoušet ten druhý břeh novinářský, protože pak by se ty dvě strany víc pochopily a nebyly by tam tak vyhrocené některé věci, protože prostě samozřejmě je to jedna loď a já někdy závidím třeba novinářům, kteří a funkcionářům, kteří jsou v hokeji, kteří prostě mi připadají, že jsou na té lodi víc než ten fotbal. Mm-hmm. Když začnu úplně od té píky. Já jsem vám tady těsně před naším rozhovorem vyprávěl, kde je nějaká moje nejzazší vzpomínka na to, kdy jsem si zamiloval Kopanou a je to mistrovství světa v Mexiku v roce 1986, když mi bylo 5 let a Argentina vyhrála titul. Vy máte nějakou takovouhle nejzazší vzpomínku, kdy jste si tu Kopanou zamiloval? Já samozřejmě mám taky takovou. Je to něco podobného, akorát to nebylo na obrázcích, ale poslouchal jsem Rozhlas po drátě, tehdy, to už asi nikdo z mladých neví, co to bylo, ale bylo to takové hezké zařízení, že člověk chytil prostě ten jeden program a tam se dávaly přímý přenosy z mistrovství světa v Chile v roce 62 a tam jsem poslouchal všechny ty zápasy, takže si jako úplně představuju, teď, když tady takhle sedím, tak slyším úplně, jak tam křičí reportéři, že v 1. minutě jsme dali Mexiku gól. Samozřejmě 1-0 jsme vedli, to už jsme měli postup ze skupiny jistý, ale pak jsme prohráli 3-1, ale nevadilo to. Takže jako to si vybavuju úplně přesně a to mi bylo 11. A v tom roce 62 já se ptám jenom kvůli svýmu tátovi, protože když jsme o tom někdy vedli debatu, tak on mi říkal, že při finále Československa s Brazílií prostě on byl takovým fanouškem Brazílie, že vlastně tak trošku fandil Brazílii. Jak jste na tom byl vy tenkrát? No já jsem samozřejmě fandil našim, že jo, to je jasný, že jo, ale jako bylo to tak, že jako my jsme jako posluchači slyšeli, jak ty komentátoři říkají, že to byla chyba brankaře, a to až později jsem pak uviděl film, který se jmenoval, jestli se nepletu ten počet, 89 gólů v Chile. To byl takový černobílej film, který se promítal v kinech. A hned krátce na to, asi půl roku po mistrovství. A tam vlastně byly sestříhané všechny góly celého mistrovství světa. A
tam jsem teprve viděl poprvé ty góly, který pan Šrojf, brankář tehdejší, dostal, to znamená, to byly prostě věci, které kdyby jednu z nich udělal takhle špatně, tak by to bylo moc a on udělal dvě nebo tři, že jo? Takže to byla taková smůla docela. No, když se vrátím k vaší hráčské fotbalové kariéře, tak já vím, že jste říkal, že to bylo jenom tak letmo, ale jak byste se charakterizoval vy jako hráč? Jakým jste býval hráčem? Co jste hrál za post a jakou roli jste měl třeba v kabině či na hřišti? Tak ono to bylo tak, že já jsem hrával. Vždycky jsem byl tehdy středním obráncem. Byl jsem středním obráncem, tehdy se začínalo už taky hrát, že jo, se čtyřma, takže jeden z těch dvou. Hrával jsem v tom Milevsku za žáky a pak, když mi bylo asi 17, tak jsem dostal nabídku, abych šel hrát do Tábora, do Vodní staveb, které hráli tehdy třetí ligu chlapy a dorostenci hráli dorosteneckou ligu. Mimochodem tehdy to bylo tak krásný, protože to už taky nikdo nedokáže představit, že byly zápasy dorostenecké ligy, které se hrály jako předzápas ligových zápasů. Takže my jsme třeba s těma Vodníma stavbama přijeli na Spartu, kde jsme hráli ten dorostenecký zápas a na druhý poločas už tam bylo 20 000 diváků. Jo. To je fantastický. Nádhera úplná, prostě úplně, ještě teď mi naskakují pupinky, jo, protože ono to bylo prostě takový, že člověk, samozřejmě, když jsme přijeli do Čakovic a tam hrál jeden z Jurkaninů, že jo, ten, to tak tam jsme zase, bylo prázdní, jako lidi kolem nebyli žádní, jo, ale na té Spartě nebo prostě na těch naduklet, tehdy pár lidí taky chodilo v té době, takže už tam byly nějaký vždycky na ten druhý poločas a nikdo neříkal, že se zničí trávník nebo tak, prostě my jsme hráli hodinu před tím zápasem, nebo tři čtvrtě hodiny před zápasem jsme dohrávali druhý poločas. No tak jestli nás poslouchá někdo z momentálních činovníků FAČR, tak si myslím, že tohle to není úplně špatný nápad. No, který asi by to už teď nešlo. No. Já chápu, že to asi nejde, ale bylo to zajímavé. I pro ty dorostence zejména, protože ty měli prostě najednou pocit, že jako ten fotbal, věděli, co obnáší ten velký fotbal. Jo. Ano, a tak tam jsem teda hrával dva roky a pak, když jsem vlastně odmaturoval, tak v těch 19, v tom roce 70 jsem šel na vysokou školu do Prahy a zrovna v tom letě jsem přešel do Ačka, takže jsem tam odehrál ještě asi tak 3 měsíce a pak jsem teda musel toho nechat, protože jsem nemohl dojíždět na tréninky, že jo, a už to bylo takový to, takže jsem tím právě skončil, no, úplně ne, mám takovou hezkou vzpomínku, nechci toto, ale hrál jsem pak tady za Uhelní sklady a tam teda mým spoluhráčem na stoperu byl Ferda Berger, což byl otec Patrika teda, jo. Takže já jsem zažil, když tam přivez Patrika v kočárku na hřiště do Zličína, kde jsme hráli jako Uhelní sklady. Se mnou tu ve studiu sedí Jaroslav Kolář a povídáme si o Kopané. Je to hezké povídání a pro ty všechny, kdo se připojili až teď a poslouchají nás až teď. Pane Koláře, vy jste sice vystudoval techniku a do roku 86 jste pracoval jako programátor nebo opravář nastupujících počítačů, ale osud tomu chtěl, abyste se vlastně vrhnul na sportovní novinařinu. Jak se to stalo? Zázrakem, ano. Zázrakem se to stalo. Já věřím na to a už si na to zvykla i moje žena za tu dobu. Já vždycky říkám, že všechno člověk má dělat a že ve chvíli, kdy to pán Bůh chce. Takže ono to asi tak nějak asi pán Bůh chtěl, protože jednou jsem navštívil svého kamaráda, který dělal šéfa výpočetního střediska a on mi povídal, ještě chceš dělat novináře? A já povídám, no chtěl bych, ale jako to. On říká, no já vím o tom, že ve večerní Praze by mělo být ve sportu volné místo. Já říkám, no dobře, no a jak jsi na to přišel? No, on říkal mi to jeden známý na nějaké schůzce, že se to tam takhle má to. Tak já jsem si našel telefonní číslo do večerní Prahy, zavolal jsem tam, vzal to nějaký pán a říkám, dobrý den, já jsem Kolář a slyšel jsem, že u vás bude volné místo ve sportu, nemohl bych tam se o to ucházet. A on říká, ticho, dlouho ticho, říká, no. Tak přijďte, druhý den, já jsem přišel, on říká, já jsem mazáč a to místo by mělo být asi místo mě, ale já budu odcházet pravděpodobně do jiných novin, takže pokud se to tak stane, tak asi by to místo volné bylo. A odveď mě k šéfovi, to byl tehdy takový známý novinář, pan Bedřich Drož, on byl hlavně známý tím, že byl velký slávista a psal letoucí časopis zápasový Poločas pro Slávii a tak mě takhle posadil do té své kanceláře, asi 2,5 hodiny mě vyspovídával o tom, co jako o fotbale a o sportu vím a tak. A tak se na mě nějak kouknul a říká, to bylo v září, a říká, víte co, tak od
od ledna můžete nastoupit, já vás beru, já to s vámi zkusím, protože to, a já jsem úplně lapnul po dechu, protože já jsem do té doby prostě jenom chodil za kamarádama, novinářem a panem Rýparem a panem Šimákem do gólu a tam jsem vždycky nasával tu atmosféru a říkal jsem si, to je krásný, já bych chtěl někdy dělat v gólu a takovýhle. A napsal jsem tam asi dva krátké články, mi otiskli, abych měl radost. No a jinak jsem nedělal nic a nikdy jsem to nestudoval. No. A pak jsem přišel 2. ledna 86 jsem přišel do té večerky. Oni, kde jste? Už na vás čekáme. A já pojám, proč? No, on, Hanek Pivec má infarkt. A to byl pán, který popisoval 3/4 stránky, bylo mu asi přes 70. Prostě známý člověk tak v těch kruzích. A já jsem si myslel, že s ním budu chodit, bude mě všude představovat a tak a budu dělat jako mu takovýho podržtašku. A ne, musel jsem začít popisovat tu stránku místo něj. Takže já, člověk, který to nikdy nedělal, který vlastně si myslel, že bude prostě takový kanderdas a najednou mě řekli, ať hned jdu na Duklu. No to je takovej start z nuly na 100, jak se říká, ano, že? To byl start snad ještě větší, protože já teda obrovský mráz, něco jako dneska, přišel jsem na tu Duklu. Tam byl pan Jícha a říká, dobrý den, kdo jste? A já povídám, no pane Jícho, já vás znám, vy mě neznáte, já jsem teďko nový redaktor Večerní Prahy. A on říká, to je Hanek Pivec. A já povídám, no je, ale on je nemocný a já jsem teda tam jako měl nastoupit. A co tady děláte? A povídám, no přišel jsem dělat rozhovor s panem Luhovým a protože on bude jako teďko nastálo v Dukle, on říká, no jo, ale on tam je teďko minister národní obrany, jako vítá je do nového roku, musíte počkat. No tak jsem čekal v tom mrazu, jsem čekal asi hodinu a čtvrt. No a pak teda vyšli ty hráči v těch teplákách na ten první trénink, takže Luhový se mnou zastavil asi na 5 minut a já jsem si to teda hezky poznamenal a měl jsem první rozhovor druhý den v novinách a takhle to pak šlo furt. A když se takhle zpětně podíváte na ten rozhovor, povedl se vám, byl dobrý ten první rozhovor, nebo byste k němu z dnešního úhlu pohledu měl výtky? Tak jako, no to je tak, že tyhle ty rozhovory jsou takový, jako by, který člověk jako ten fotbal znal v té době, takže, jak, protože se, já jsem se o něj zajímal, chodil jsem na fotbaly, čet jsem hodně to, takže ono to bylo jako celkem svým způsobem jednoduchý, 4 otázky, 4 odpovědi, proč je v Dukle, jak to, jak, aha, co aha. Od toho čekají, takže ono asi by to nebylo moc jiný teďko. No, no nicméně, tato novinářská kariéra vám odstartovalo i spoustu cestování, co se třeba reprezentace týče. Vy jste měl první mistrovství Evropy v roce 1988 v Německu a pak hned 90 mistrovství světa v Itálii a od té doby víceméně jste nevynechal žádné mistrovství Evropy. Tak řekněte nějaké zážitky vlastně jako co se týče cestování na tyhle ty velké události. Těch by bylo asi hodně, nevím, jestli to vůbec bude posluchače zajímat, ale možná jo, protože speciálně ty mladší, kteří si nebudou představit, jaký byly tehdy doby. Tak abych mohl jet v 88. na to svoje první mistrovství do Německa, kde naši teda nehráli, a já už jsem teda v té večerce dělal 2 roky, tak jsem samozřejmě redakce mi peníze na to nedala, jo, protože již tam naši nebyli a to, takže jsem si ušetřil pár korun, za ty jsem si vyměnil někde marky německý, západo, a ne ty, co našli na Karláku. A sehnal jsem výjezdní doložku, sehnal jsem si akreditaci a jel jsem na mistrovství Evropy. No, Škodovkou 120, přijel jsem tamhle do Plzně, tam jsem večer v 10 asi zaparkoval na tom parkovišti, co teď je ten velký parkovací dům před stadionem, ano. Viktorky. Tam jsem si pokusil ukrýt svých 300 nebo 400 marek a vyrazil jsem do Rozvadova, tam jsem zastavil u brány, vyšel je v 11 hodně nějaký uniformovaný příslušníci, tam koukli na moji Škodovku a odešli dovnitř do toho domku. No a ráno v 5 přišli a začali mě odbavovat. Takže já jsem se na to mistrovství asi 6 hodin dostával přes hranice. No a pak jsem teda dojel do Německa, no tam jsem absolvoval asi 6 zápasů, včetně zahajovacího a tak. No a tím jsem vlastně byl na tom prvním mistrovství Evropy. To druhé mistrovství Evropy bylo taky dobrodružný, to bylo v 92. zase bez naší účasti. A tam jsme jeli s kolegama, novinářema, asi služebním autem od večerky, takovým Fordíkem malým, a u Berlína na okruhu, tam byly strašní zácpy v té době vždycky, tak jsme tam v té zácpě popojížděli, až náš Fordík kleknul. Takže já jsem, nechali jsme se dotáhnout servisům, kolegové jeli na nádraží, jeli vlakem do Švédska a já jsem jel stopem domů do Prahy.
doma jsem si vyzvedl svoji starou zase 120 a vyrazil jsem za nima do Švédska, takže tam jsem byl. No potom, tak to je. To byl další dobrodružný etap. Pak už to šlo celkem jednoduše. Obdivuhodný výkon. A co mistrovství světa v Itálii 1990 s naší účastí, jak vzpomínáte na tohle to svoje mistrovství světa? No nádhera. Jako musím říct, že to bylo tak první, já už jsem byl na několika mistrovství, byl jsem i v 94. v Americe. To bylo taky nádherný. Úplně nejnádhernější bylo teď 2018 v Kataru, ale tohle to první... Jako to 2022, bylo... ne. Tak, teď, pardon. Ano, ano, no, rozumím. Rusku, pardon, chápu. I tam jsem byl, ale to ten Katar, omlouvám se. Ale to, ta Itálie, to je prostě, když je něco poprvé, tak je to a ještě takhle nádherný s tím, že naši postoupili tak daleko. Tak a ještě to bylo čerstvě vlastně jako ve svobodném světě. Prostě no, hrajeme no. Ve Florencii, že tam je, já nevím, půlka stadionu našich fanoušků, kdy no, předtím žádní fanoušci vlastně nikde zahraničí na ty zápasy jezdit nemohli, nebo tam bylo pár. To je nádherný. Musím říct, že tam jsem byl taky na zápase Fiorentina Slovan Liberec. A ten stadion to je prostě krásný, ráda, když tam přijeli takový davy. No. Takže tam jsme, no ale tam mám taky jeden zážitek, tam jsem jel s kolegou 12-3, že to budeme jezdit tam a zpátky a to. No a ta 12-3 nám hned asi po týdnu klekla. Jo. Takže přijel Chán, přivez náhradní motor do 12-3 a tam se vyměňoval v jednom servisu motor a on mi přijel tou moji Škodovku, která tím pádem jela zase na to a tam jsem potom ten zbytek objížděl s tím kolegou tou Škodovkou a ta 12-3 putovala s Chánem a s tím náhradním motorem domů teda, jo? Takže aby to nebylo tak jednoduché. Ne? Rozumím. V 96 je nějaký poslední mistrovství Evropy, který jste zažil jako novinář, pak ano. Už vlastně jste přicházel do té funkcionářské. Bylo takový klíčový. V 96. roce jsem vlastně přijel do Anglie zase s pár kolegama a měli jsme zaplacený od redakce ubytování na týden, protože to byly ty tři zápasy ve skupině a nikdo nemohl tušit, že tam pak strávíme krásný měsíc a finále, kde teda jsme těsně prohráli ve finále, ale byla ta nádhera, protože najednou se to všechno prodlužovalo a to takže perfektní. Tam už se žádný auto nerozbilo, takže jako už to bylo takový jako normální. Ale tam jsem se naučil jednu věc, že existuje funkce, která se jmenuje tiskový mluvčí, která zařizuje to, že jsou tiskovky, na který novináře někdo přivítá, někdo jim tam zařizuje rozhovory a takový, což tehdy jako u nás to bylo takový jako u toho nároďáku provizorní, tehdy to dělal náš kolega slavný Franta Steiner. A v té chvíli jsem vlastně okoukal něco, co mě pak ovlivnilo do budoucna velice moc, protože pak jsem se dostal vlastně na tu funkci, kterou jsem dělal u toho nároďáku. No k tomu se určitě dostaneme po zprávách, ale ještě jednu takovou pikantní vzpomínku na tu Anglii máte, tam sice nekleklo auto, ale scháněli se autobusy po finále, ne? Vy jste mi říkal, že... Jo, to jsem vám říkal a teda, jako je to takový zajímavý. Skončilo finále samozřejmě, všichni byli smutní, pak jsme šli na tiskovku, jak to tak chodí, tak to nějakou dobu trvá, když už teda všechno skončilo a já teda odcházel tak nějak ve Wembley. Po tom ochozu, který je pod těma tribunama, takhle, no, teď už je to tam samozřejmě jiný, ale ten starý stadion, a takhle jdu a proti mě jde taková jedna postava, nikdo nikde, už jenom hodinu a půl, dvě po zápase, a proti mě jde ta postava, když byla těsně přede mnou, tak jsem zjistil, že to je Karel Gott, tak jsem ho pozdravil, povím mu dobrý večer a on říká, dobrý večer, nevíte, prosím vás, kde jsou tady autobusy na letiště? Já bych potřeboval je najít. Tak se sem ještě ukazoval Karlu Gottovi, kdy se dostane na parkoviště s autobusama, který ho odvezli na letiště. Takže to je takový zajímavý. Fantastický a krásný stříbrný zážitek pana Jaroslava Koláře s Karlem Gottem z Wembley z roku 1996. A se mnou sedí ve studiu Jaroslav Kolář. Bavíme se o Kopané. Bavíme se o jeho životě okolo Kopané, o jeho lásce ke Kopané a taky o všech funkcích, co okolo Kopané dělal. Naposledy jsme končili tím, že byl novinářem, v roce 96 udělal jakýsi, řekněme, přestup, můžu to tak říct, přestup a řekl bych, že je průkopníkem v českém fotbale funkce tiskového mluvčího nejen na té reprezentační úrovni, ale trošičku i na té klubové. Tak pane Koláři, že byste nám k tomuhle řekl, jak tohle vzniklo? Ano, je to tak asi necelých 30 let, ale je to jako pravěk, teda abych vám pravdu řekl, protože v té době opravdu takové ty pozice v českém fotbale, jako je tiskový mluvčí nebo tiskové oddělení, vůbec neexistovaly.
Já jsem to pochopil právě na mistrovství Evropy v Anglii, kde i ty Rusové, kteří si s námi hráli ve skupině, tak měli tu funkci, samozřejmě Italové, úplně perfektní, Francouzi taky a tak dále. Tak jsem si říkal, že by byla asi škoda, aby něco takového neměl i náš národní tým. A tehdy v září jsem zašel za panem předsedou Chvalovským, tehdy jako novinář Večerky, kterého znal tak jako novináře Večerky, ale jinak jsme se prakticky moc nepotkávali. A on říká, co potřebujete? A já povídám, no, já bych měl takový nápad, že by tady mohlo být u reprezentace a vůbec u svazu jako funkce tiskového mluvčího. On říká, no to já taky jako už připravuju, ale jako zatím jsme na tom neměli moc času. No. A jako by se to chtěl dělat? Já, no samozřejmě, že bych to chtěl dělat, ale hlavně teda jsem chtěl vědět, jestli to je vůbec možné. On říká, tak víte co, napište mi, jak si to představujete a uvidíme. Tak já jsem tam druhý den přinesl takovou A4 popsanou hustě tím, co bych si jako představoval jako laik, který poučený tím eurem. No a on to takhle kouknul, zamračil se, pak se na mě podíval, povídá, kdy můžete nastoupit? Já jsem vyvalil oči a říkám, no tak nejdřív za 2 měsíce, když dám výpověď zítra. No, říká, no to bylo začátkem září, tak on říká, no tak v prosinci můžete nastoupit. No tak já jsem vlastně přišel na Strahov, kde nebyl protiskový mluvčí, ani kancelář, ani počítač, nic, prostě jedna skříň plná fotografií a nějakých psacím strojem, no a takže jsem jako měl to štěstí vlastně začínat dělat tu pozici vlastně na zelené louce, což jsem nikomu asi už nikde nepoštěstí, že jo. A tak podle svýho, samozřejmě tím pádem i s plnou chybama, měřeno současným měřítkem by to vůbec jako, to bylo, jak říkám, pravěk, protože nástupem sociálních sítí a takového, teď už ty kluci, kteří to u nás na Strahově dělají, tak ty prostě dělají úplně, zaprvé tehdy ještě furt byla novinářská doba, že někdo napsal článek a měl pokoj. Teď je to o tom, že všechno funguje 24/7 a tím pádem i ten mluvčí musí jako na to reagovat. No to je pravda, to je sice pravda, ale někdo to prostě odstartovat musel. Ano. A jak říkáte, na zelené louce, tak myslím, že jako byl vlastně tomu dal asi ten start poměrně dobrý, když se to u nás uchytilo a kdy vlastně nějakým způsobem jsme konkurenceschopní. Tak je pravda to, že on teď, jako každý vidí tu funkci toho mluvčího, jako že to je, jezdí s nároďákem, je u reprezentantů a tak dále. Ono to je ta špička toho ledovce, ono tam je tý práce, 80-90% práce je taková, která je taková ta nezáživná, jo, ty komuniké z různých zasedání, řešení nějakých problémů, většinou u fotbalu je to tak, že když je všechno dobře, tak je to klid a když je něco náhodou špatně, tak už je prostě po zlyžení, takže jako ta starost je pořád taková. A to bylo tehdy, i to je teďkon. A myslím si, že prostě v té chvíli to bylo o tom, že já jsem teda dělal oboje a bavilo mě nejen takový to, ta špička, to takový to, ta třešnička na dortu, ale i to, co bylo k tomu potřeba, to, a to je to důležité, aby to ten mluvčí měl prostě v sobě i s tím nepopulárním teda. No jasně, a vy jste si ale, jak jste říkal, od té reprezentace, když jste dělal toho tiskového mluvčího, tak jste si v roce 97 odskočil vlastně k funkci také klubového tiskového mluvčího, řekněme tak jako na hostovačku, protože ano. Sparta hrála Ligu mistrů a svého tiskového mluvčího neměla a už ho by ho vlastně taky měla mít v té době. Ano, ono to je právě taky pikantní v tom, že v té době ani vlastně nebyly ty funkce ještě u těch klubů. A v té chvíli vlastně poprvé přes Salzburg, tehdy myslím, jestli se nepletu, postoupila poprvé Sparta do Ligy mistrů. Tehdy hrála s Dortmundem a ještě dalšíma a s nějakýma Turkama a už se to moc nevybavuju. Ale, no a teď přijeli prostě z UEFA a řekli jim, že musí mít tiskového mluvčího, protože tam prostě budou už 3 dny před zápasem a budou dělat všechny ty procedury a tak dále. No tak Sparta to vyřešila tak, že oslovila asociaci. No a takže já jsem vlastně pak asi až do roku 2000, vždycky, když Sparta hrála Ligu mistrů, což byla ta doba, že ho jí hrála skoro po každý ty leta, tak jsem vždycky měl, když hráli domácí zápas a někdy třeba i v tom Dortmundu jsem byl s nima, takže i na ten venkovní jsem dělal vlastně
na hostování, zároveň i mluvčího Sparty při té lize mistrů. Je fakt, že pak od roku 2000 se to už jako zavedlo ve všech klubech a zase to, co tam teď všechno je, tak to já už bych, to je prostě asi tak o 1000% víc, než se tehdy dělalo. Rozumím. Když jste dělal tiskového mluvčího reprezentačním výběrům nebo i té 21, jak vzpomínáte na tyhle reprezentaty? Můžete vyzdvihnout třeba nějaký tým, který se vám vril pod kůži, nebo čistě třeba reprezentaty, s kterými se vám pracovalo pěkně v rámci komunikaci s médiem a samozřejmě a tak dále. Prostě nějaký tým, který byl výjimečný, na který rád vzpomínáte? Tak ono to je tak, že já jsem byl vlastně u toho nároďáku 97, když vemu 96, prosinec 97, až do roku 2002 do léta, pak jsem asi na 7 let na Strahově nepůsobil, to jsem dělal externě jako redaktor gólu, to je taky pikantní, ale teď nebudu k tomu odskakovat. No a pak jsem se asi na ten Strahov vrátil a dokončil jsem vlastně jakoby u toho nároďáku zase od roku 10 do 13, jo. A mezi tím pak jsem od toho 13 dělal 21, ale takže já jsem nezažil tu éru. Já jsem zažil jenom začátek té éry pana Bricknera a toho týmu, protože vlastně ten začínal jaro 2002 a to jsem tam prostě byl a pak jsem odcházel v letě. Takže jako ten tým jsem už moc nezažil, takový ten nejlepší, co byl a nejúspěšnější, ale už se rodil ten tým, tenhle tým třeba na mistrovství Evropy v Belgii a Holandsku, kde začínal Honza Koller právě v roce 99 v Bruselu, ten jeho první zápas, kdy nastoupil za nároďák. A musím říct, že to byla ta kvalifikace, kdy jsme mimochodem nestratili ani bod v tom roce 98-9. A musím říct, že prostě jako v každém týmu jsou hráči, kterým nevadí rozhovory, pak jsou hráči, který to, jeden třeba takový příklad, Jirka Němec, když byla vždycky setkání s novinářema, tak Jirka Němec vždycky koukal vzít nějak roha, aby nemusel na to setkání. A pak byl vždycky pracný za ním chodit a říká, Jirko, dojde tam aspoň na chvilku a takovýhle. Ale mimochodem všichni ho mají jako, že je němej a že nemluví, ale já ho mám tak zazrazený, že Jirka Němec je jeden z hráčů, který když už teda ten rozhovor dávali, tak to bylo tak, že věděl, o čem mluví, otevřeně a všichni by mu mohli závidět jako to, co dokázal odpovědět. On to nebylo tak, že by tam potom vyprávěl nějaké fráze, ale když to takto řekl, tak jak to má být a řekl to prostě úplně přesně, pomenoval ty věci a tak, takže jako Jirka Němec je takový mluvič dvou tváří. Teda. No a Honza Koller, chudák. Chudák, protože ho v Holandsku, tenkrát to mistrovství před zápasem s Holandskem, prostě byla tiskovka a tam byly štáby, asi 20 štábů a Honza každému zvlášť vyprávěl o tom, jak to bude ten zápas a to já ho obdivoval, protože on prostě všem trpělivě tou svojí... Ale co já teda jako znám teď z Real Top Praha, jako kdy ten Dino hraje s náma, tak já myslím, že tuhletu lidskost si jako drží do dneška, jo? Ano. Je vlastně obdivuhodný v tom, že opravdu i dneska myslím, že neodběde nikoho. Ano, přesně tak. A poctivě každému... A co slíbí, tak to dodrží. Ano, přesně tak a každému vypráví. No, myslím, že třeba rozdíl mezi teda, jak říkáte, Jirkou Němcem a třeba, já nevím, Pavlem Nedvěrem, který jako měl takový problémy s médiem a tenkrát nějaký, jako vlastně... Pavel měl zajímavý vývoj, protože on ve chvíli, kdy se stal kapitánem, což bylo v zápase s Bulharskem v září a teď nevím, kterýho roku, 97, no prostě stal se kapitánem, první zápas jsme hráli v Bulharsku a vyhráli jsme tam 1-0 a od té doby on ty rozhovory prostě začal dávat, protože si uvědomil, že je kapitán a že prostě musí, že jo, jako jo, takže, ale do té doby se mu taky moc nechtělo, ale pak teda jako je začal dávat a to, možná, že narážíte na nějakou tu obříka mlčení. Ano, spíš na období. To jsem taky zažil. No. Já si myslím, že tehdy to bylo tak, že to bylo velký nedorozumění a plno hráčů to tehdy pochopilo dodatečně, že to byla chyba. Já jsem jim to říkal. Já nevím, já už jsem to vyprávěl plno lidem, kteří
jsou z mýho okruhu, nikdy jsem to neříkal takhle veřejně, ale já si prostě myslím, že jestli máme teda čas, no, já bych popsal klidně, jak to bylo, jak to začínalo všechno. A je to bohužel o člověku, který nemělo by se o mrtvých mluvit, to, ale je to prostě o Pavlu Srníčkovi, který tak tragicky zahynul, je to už asi 4 nebo 5 let. A tehdy jsme hráli baráž z Belgii, měli jsme těsně před ní. Tehdy chytal Pavel Srníček za Ačko, tlačil se tam nový mladý brankář Petr Čech. Média začala psát, že by asi už měl chytat Petr Čech, a protože zrovna v té době Sparta hrála nerozhodně na Bayernu a postoupila ze skupiny Ligy mistrů. Takže jakoby měl hrát ten v bráně ten Petr Čech. A Pavel Srníček měl vždycky takovou jakoby výjimku, že den před zápasem už nedělal rozhovory, aby se mohl soustředit a tak dále. Všichni to respektovali, on ty rozhovory dal na začátku soustředění, pak už se jako ten den před zápasem jako bylo jasný, že nebude dávat. A když jsme tenkrát měli sraz na Spartě a pak se jelo do hotelu Praha na ubytování a na Spartě byla tiskovka a tak, takže ten sraz před tou baráží a Pavel Srníček už od brány, když přicházel na tu Spartu, na mě křičel: tentokrát nebudu dávat žádný rozhovory, ani jeden, jako jo. A já říkám, proč? No prostě s novinářema teďko nechci mluvit, prostě nebudu s nima mluvit. A to já jsem říkal, no dobrá, no. A pak jsme měli tu tiskovku, mužstvo mezi tím odjelo do hotelu Praha, šlo na oběd, my jsme se vrátili teda s trenérem Chovancem a to z té tiskovky a přišel za mnou Pavel Nedvěd a říká, my jsme se domluvili, že nebudeme mluvit s novinářema až do zápasu v Bruselu. A já říkám, Pavle, to je špatně, protože to jako prostě jako není možný prostě ustát tohleto, jo. A on, ne, my jsme se takhle, já to řeknu na tiskovce a nebudeme mluvit prostě, no. A nenechal si prostě to vymluvit, ale nebylo to nápad Pavla. Mm-hmm. Teda, on to byl nápad Pavla, ale Srníčka, jako. Mm-hmm. A ten jen to tam vysvětlil, že jako tohle a že novináři jsou špatný a takhle. A v té chvíli to začalo to, že to, a pak ty hráči postupně, Láďa Šmicer a další, jako po letech, že jo, třeba to, tak uznali, že to byla chyba, že teda ten prostě ten bobřík mlčení nemůže prostě jako fungovat. No, to prostě nejde ve chvíli, kdy prostě máte nějakou komunikaci, ano, s tiskem. Přesně tak. Nejde, no. Takže jako tehdy to bylo jakoby, že to řekl ten Pavel, ano, takže ano. To jako svým způsobem způsobil Pavel, ale on to byl trošku nevinně, protože to bylo takový rozhodnutí té rady starších. Ano. Protože někteří ty mladí hráči, jako nebo nováčci v tom nároďáku, ty o tom pořádně ani nevěděli. No, jako, rozumím. No, takže Dobře, pojďme od toho a pojďme rovnou k nadaci fotbalových internacionálů, protože nám nezbývá už moc času a myslím, že to je velmi důležité téma. Jejíž jste tajemníkem teď momentálně, ano. A jejíž ředitelem je pán Václav Tichý, je to ano, tak? Ano. Povězte nám něco o té nadaci, protože já si myslím, že samozřejmě širší veřejnost nebo posluchačstvo o té nadaci ví, ale čím se zabývá a co je nejdůležitější pro tuto nadaci? Tak ta nadace je velmi prospěšná věc, jako každá asi nadace, a tato se speciálně zabývá reprezentanty, bývalými reprezentanty, kteří jsou tak trochu potřební, čím starší, tím potřebnější, protože já to trošku vysvětlím i mladší generaci. Bývaly doby, kdy ty hráči hráli výborně, hráli na úrovni, získávali medaile v 80. letech, 60. 70. a hráli za pár korun, možná zadarmo v tom nároďáku, prakticky neměli ani nějak moc velké důchody, protože sice teda ten plat byl nějaký odpovídající tomu tehdejšímu průměru, ale není nic moc a teď z toho ty důchody jsou takové, jaké jsou. Samozřejmě bylo potřeba, aby tím hráčům bylo možno nějak pomoct. V roce 93, tehdy ta nadace vznikla, nevím, jestli ji mám tady popisovat, jak to bylo detailně, protože to bychom asi ten čas ztratili. Vznikla docela, bych řekl, spontánně při oslavě 80. narozenin pana Bicana, který tehdy mu pan Dolejš, redaktor Gólu, spolu ze Slávií vytvořil jakou narozeninovou oslavu. Nejdřív se na Slávii hrály nějaké zápasy veteránů a tak, a pak se šlo na Parník, tam jako všichni ty pozvaní bývalí reprezentanti slavili
a tam přišel nápad na to, že by se mohlo takhle se věnovat i jiným hráčům, ne panu Bicanovi. Takže, to řekl sám pan Bican. No, on to řekl, jako navrh to tam nějak před panem Chvalovským, ten se toho chytil, víceméně to domluvil s panem Dolejšem, který organizoval tuhle a prakticky za 14 dní na to už byla podepsaná schválený výkonným výborem tehdejšího svazu, že jo, a vznikla prostě nadace fotbalových internacionálů, zřizovatelem byla fotbalová asociace nebo fotbalový svaz a prvním ředitelem výkonným byl pan Dolejš, který to dělal 19 let a výborně, a pak měla svoji správní radu. Tím chci říct, že vlastně zřizovatelem je fotbalová asociace, ale ta nadace je jakoby samostatný subjekt, který má svoje IČO, má svoji správní radu, dozorčí radu, předsedou správní rady je Antonín Panenka už 19 let, zase teďkon do teďka. A funguje prostě tak, že pomáhá tím bývalým reprezentantům. Mimochodem, víte, kolik je v České republice reprezentantů momentálně žijících? Asi vás nechci zkoušet, ale já vám to řeknu, je jich asi 389, jestli se nepletu. A to jsou hráči, kteří jsou jakoby čeští a někdy aspoň na minutu nastoupili za reprezentaci. Z těchto téměř 400 hráčů je cirka 70 až 75, kteří jsou ve věku důchodovém. A to je ta naše cílová skupina, ta je naší nadace, protože oni pak, vlastně, když to vemete, že jsou teď v současné době v důchodovém věku, tak to jsou přesně ty hráči, kteří hráli v těch 80. a ještě dříve. Ano, dělali dobré jméno českému fotbalu a vlastně nějakým způsobem ve světě mu dělali slávu někdy mnohem víc, než spousta jak se říká, diplomatů nebo různých politických funkcionářů. Že? Ano, a tyhle ty hráči vlastně mají tu výhodu, že na ně ta nadace myslí. Nadace žije z toho, že získává určitý příspěvky od dárců, jako každá nadace. Velkým podporovatelem je fotbalová asociace, která dává velmi velkou významnou podporu, a pak samozřejmě se snažíme s kolegou a s Tondou Panenkou a tak dále, s Vaškem Tichým, a to schánět třeba po 20 000, ale příspěvky aby jsme naplnili nějak ten náš rozpočet. To jsem se právě chtěl zeptat, jak náročné je vlastně jako schánět ty finance na to, aby se těm nejpotřebnějším pomohlo. Ano, je to velmi náročné, protože co si budeme namlouvat, my nejsme tak jak známí, aby to prostě to, ale je pravda, že v letošním roce zrovna jsem nedávno dělal u závěrku toho prvního našeho roku působení ve funkci a vyšlo nám to krásně kolem nuly a přitom jsme dokázali rozdělit, jako už se to rozděluje pravidelně, zhruba 1 000 000 korun mezi těch 70 fotbalistů. My jim vždycky posíláme takový vánoční příspěvek, takže podle toho, kolik je jim let, zhruba do 70 a od 70 posíláme určitou částku, která je, když to vezmete, 70 lidí 1 000 000 korun, takže aspoň něco. A samozřejmě k tomu ještě jsme udělali nějaký akce, které se, myslím, jim velmi líbily a jako hodně. Děláte se setkání různá já myslím, že zvete je i na nějaká utkání. Ano, my to děláme tak, že je pozveme třeba na raut předzápasový a pak jdou na mezistátní zápasy. Jo? Takže třeba teď jsme to měli před Polskem na Pražáky a Čechy, před Moldavskem na Moraváky a navíc jsme letos, nebo loni teda udělali, protože bylo 30. výročí, tak jsme udělali dvě věci. Jedna věc je, že jsme, a navíc měl Tonda Panenka 75. narozeniny, tak jsme udělali dvě věci, které byly hodně dobře oceňované, ale a to bylo setkání v roce hráčů ročníku 76 mistrů Evropy, kteří se sešli na Moravě. Bylo to nádherný, protože tam prakticky chyběl akorát pan Moder z Košic a jinak to tam bylo všechno, ty hráči, co hráli v Bělehradě a v Záhřebu, a moc si tam popovídali, bylo to takový cymbálovkou ve věným sklípku, a pak jsme udělali, řekl bych, docela velký program, asi skoro 2-hodinový, kde byla první část věnovaná nadaci a jejímu výročí a jejímu činnosti, a pak tam byla druhá část oslava Tondových narozenin, a to jsme udělali právě 1. prosince. A musím říct, že teda to nebylo levný, ale za ty peníze to stálo, protože jsme udělali takový to, že jsme dokázali třeba Tondovi sehnat
takovou třešničku, že mu popřál Sepp Maier, který mu dával tu slavnou penaltu, tak mu popřál k narozeninám na video nahraný ahoj Tony a vůbec se nezlobím, byla to krásná od tebe věc a přeju ti všechno nejlepší. Jako, jo. To je nádhera, to je nádhera. Nadace bohulibá záležitost, moc za to děkujeme, že vlastně taková nadace existuje a doufám, že existovat bude a bude existovat dlouho a bude se starat o všechny vysloužilé reprezentanty. Pojďme teď tak trošku do reality, protože už nám nezbývá moc času. Já jsem se vás chtěl zeptat na aktuální věci. Co říkáte na to, že za prvé česká reprezentace postoupila na mistrovství Evropy, to si myslím, že je jako velice fajn, a za druhé na to, jaké trenérské tanečky se jako vedli okolo toho, kdybyste byl v roli tiskového mluvčího, jak byste si s tím poradil? Myslím si, že by to byl poměrně taky náročný kousek asi, ne? Víte, jako já na tohle to mám takový dost radikální názor a myslím si, že fanoušci, kteří jako mají také své názory, tak asi mnozí se mnou třeba nebudou souhlasit a nebudou rádi a budou říkat, že jsem možná OK boomer nebo něco takového. Ale... To jste dost tři věci teda, když se zase takhle... Ale musím to říct tak, že já si prostě myslím, že když reprezentace naše postoupí po sedmé za... Já říkám takhle, ukázaná platí. Postoupili jsme na mistrovství Evropy. Říkat, že ta skupina byla slabá, je trošku zavádějící v tom, že nikdo neví, jestli je Albánie slabší než, já nevím, nějaká jiná země v jiné skupině, to jako nikdo nemůže vědět. Tak, s 8 hráči z italské ligy. No, přesně tak. Takže to je jedna věc. Jestli Poláci jsou slabší než jiní, když byli na mistrovství světa a mají také reprezentanty, jako je třeba v Barceloně a tak dále. Jestli hraje náš nároďák hezký fotbal nebo ne, to o tom mluví experti, všude možně, naši experti a tak dále. Já na to říkám, ukázaná platí. Kdyby ten nároďák nepostoupil, byl by to špatný a byl by to průšvih. On postoupil, takže si myslím, že plno nároďáku nám to může závidět. Druhá věc je, že ten ročník, který jsme loni měli, tak jsme prohráli za ten rok jediný zápas. Jediný. A ten jsme prohráli v Albánii 3-0. Ano, bylo to ostudný výkon, bylo to špatný. Na druhé straně, dovedete si představit, jak by ten zápas vypadal, kdyby ten rozhodčí se rozhodl, že to není ruka, ale že to je gól. A to se rozhodnout mohl, protože to byla taková situace, že 10 rozhodčí by rozhodovalo a 5 by řeklo, že to je ruka, a 5 by řeklo, že ne. V té chvíli bychom vyrovnali, měli bychom 11 hráčů a já tvrdím, že bychom ten zápas neprohráli. A bylo by po problému, bylo by po křiku, bylo by po všem. Ano, říkali by experti, že nehrajeme hezký fotbal, že nehrajeme moderní fotbal, jenže zamyslete se nad tím, jestli my ho můžeme hrát. Jestli na to máme. Jestli máme takový manšaft, který bude hrát krásný fotbal. Jestli to hrajou naše kluby, pěkný fotbal. Ano, tak se pojďme podívat, kdo tam v těch klubech hraje na evropských pohárech. Ano. A je to přání otce myšlenky, tak trošku, ne? No, a takže tím říkám to A, to je to o tom, jak to bylo s tím nároďákem a s těma výkonama a svým způsobem o to je pak i o trenérech. Protože kdyby já se na to koukalo mýma očima, tak by nebylo co řešit. Počkali bychom si na euro a viděli bychom, jestli na tom euru zopakujeme ten úspěch, který jsme měli na posledním euru, taky nám nikdo moc nevěřil, anebo jestli teda je potřeba něco řešit. Protože jako já si myslím, že skupina, která je, tak je taková a přitom, že postupují 4 ze 6 z třetích míst, tak se klidně z toho dá postoupit. Jo? No to jsem se právě chtěl zeptat, no jakou predikci vlastně máte, jak to vidíte? Já si prostě myslím, že pokud to všechno jako půjde normálně, tak bychom do toho toho osmifinále měli postoupit. Tam už to bude problém, protože když se člověk podívá na vylosování, tak z největší pravděpodobností, kdyby jsme šli z toho třetího místa, tak bychom hráli pravděpodobně asi s Francií někde v Lipsku a to by bylo už asi problém. Ale jako osmifinále pro současnou reprezentaci není zase tak špatný úspěch. No, vy když se vám podaří akreditovat, tak pro vás to bude kolikáté? 11? Desáté mistrovství Evropy. Od Německa do Německa. No. Od Německa do Německa, tak... Já vám přeju, aby se akreditace povedla. Mě moc mrzí, že bohužel tento pořad má jenom hodinku a že si nemůžeme povídat déle, protože rozhovor s vámi je nádherný. Přeju vám hodně zdraví a hodně štěstí do budoucna, starání se o nadaci i s panem Tichým, který je pro mě taky veliký sympaťák. Jsem moc rád, že jste přišel do studia. Pro posluchače ještě, kdybyste chtěli o Jaroslavu Kolářovi něco vědět,
9, tak jeho publikace Fotbalový pohár si myslím, že je to velice zajímavé, protože nikdo ještě nedal takovou publikaci z Fotbalového poháru dohromady, ale o tom snad někdy příště. Jsem moc rád, že jste byl dneska ve studiu a moc vám děkuju za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Doufám, že jsem nebyl moc ukecaný. Ne, vůbec ne, naopak. To jsme rádi. Děkuji. Děkuji.